jsem nakonec rád, že jsem byl požádán, abych vystoupil úplně naposled, protože mám takovou vzácnou příležitost, kde na jednu stranu tady zaznělo vysvětlení, co to vůbec je systém českého zdravotního pojištění, jaký je rozdíl mezi veřejným zdravotním pojištěním a tím smluvním zdravotním pojištěním. A z Pavla Čedínského, co je vlastně jakoby cíl nebo záměr snahy neziskových organizací. Ta debata už se vede opravdu mnoho let. Celé to v podstatě začalo se vznikem českého veřejného zdravotního pojištění, tak jak říkal pan ministr Odložilý, kdy byla vyspecifikovaný okruh osob, které patří do veřejného zdravotního pojištění. A pak samozřejmě osob, které nemají právo na úhradu zdravotní péče ze systému veřejného zdravotního pojištění, a ty jsou právě předmětem těch komerčních pojistů. Neziskové organizace a různá konzorcia a sdružení vedou už několik let kampaně za rozšíření kruhu tedy veřejného zdravotního pojištění o další skupiny osob, tak jak říkali předřečníci, jedná se zejména tedy o OSVČ s dlouhodobým pobytem, které jsou v tom komerčním pojištění, potom o děti a ženy na mateřské a ženy obecně a studenty, které můžeme nazvat, řekl, hantýrkou nebo rétorikou veřejného zdravotního pojištění jako tzv. Státní pojištěnce. A Všeobecná zdravotní pojišťovna České republiky a Svaz zdravotních pojišťoven, to znamená ty instituce, které by ty cizince v případě tedy akceptování návrhu těch neziskových organizací měly akceptovat, tak s tím vyjadřují dlouhodobě nesouhlas, společně tedy s ministerstvem zdravotnictví, s ministerstvem financí a s ministerstvem vnitra a možná společně s Českou asociací pojišťoven, která se v žádném případě nedomnívá, že by české pojišťovnictví obecně bylo nějakým způsobem špatné nebo neregulované nebo nefunkční. A ty důvody, proč se to odmítá, jsou v podstatě několiké. Za prvé, tady se vůbec nemá smysl, nebo ten, kdo zná systém veřejného zdravotního pojištění a zná odvody čerpání těch OSVČ, těch tzv. Státních pojištěnců, tak vůbec nemusíme provádět nějaké analýzy, jestli je to ekonomicky výhodné nebo není. A vždycky, když mluvím s Svazem zdravotních pojišťoven nebo s VZP, tak vždycky říkají pro Boha, jako řekněte jim, že jim to prostě v životě nemůže být. To z následujících důvodů. Protože OSVČ svými odvody do veřejného zdravotního pojištění jsou dlouhodobě schopny pokrýt ani své náklady. To za prvé. Takže o jejich výhodnosti při přesunutí do veřejného zdravotního pojištění se vůbec nemá smysl bavit. Co se týče státních pojištěnců, tak tam ta situace je ještě katastrofálnější. Bych řekl, slovy komerčních pojišťoven, že jsme řekli, že jejich škodní procento je 364%. To znamená, to, co oni odvádí do systému veřejného zdravotního pojištění, tak 3,64 krát více jakoby čerpají. Takže to se týká jakoby případné výhodnosti nebo nevýhodnosti pro systém veřejného zdravotního pojištění. Nebyla by ta žádný okolnost, v žádném případě. Co se týče dalšího aspektu zatížení státního rozpočtu, a to je zejména ten argument ministerstva financí, je ten, že dnes ty ženy, děti, studenti si tu pojistku platí na rozdíl od veřejného zdravotního pojištění sami za sebe. Kdyby byly přesunuty do toho veřejného zdravotního pojištění, tak by se z nich stali tzv. Státní pojištěnci. To znamená, té nevýhodnosti pro ten systém veřejného zdravotního pojištění je ještě potřeba přičíst tu platbu za státní pojištěnce. A to je samozřejmě tam byla tendence jí zvyšovat, že tak, jak jsem říkal, oni jsou samozřejmě poměrně velmi nevýhodné pro ten systém veřejného zdravotního pojištění. Takže to je k té ekonomické části. Dalším argumentem je ten, že tady obrovské riziko, bojí se tento segment rizika zneužívání. A to ve dvou rovinách. U zemí, kde je zdravotní péče zásadním způsobem horší než v České republice, tak tam je to samozřejmě jasné, že by byla tendence do České republiky si realizovat některé zdravotní výkony. A už se to dneska ve velkém děje následně. A u zemí,
kde je třeba kvalitní zdravotní péče, jako Austrálie nebo Spojené státy, no tak tam je potřeba se zase uvědomit, že český systém veřejného zdravotního pojištění je téměř všeobšírný, neobsahuje žádné spoluúčasti. A to je naprosto odlišné od toho, co mají třeba v Americe nebo v Austrálii. To je velice drahé pojištění zdravotní a ještě k tomu obsahuje obrovské spoluúčasti. Já znamená shodou okolností v obou těchto zemích mám příbuzné a těmu Australanovi, když se něco stane, tak v podstatě platí jakoby 1000 až 10 000 tedy dolarů. To je řádně jakoby pojištění. Z těchto důvodů je obrovská obava, že by k tomu zneužívání došlo. A není to jenom nějaký strach ničím nepodložený, ale už teď samozřejmě třeba VZP má velké problémy s různým fiktivním zakládáním družstev, kde se ale neřeší jenom ty problémy, jak říkal pan kolega, těch, kteří tady už jsou a nemohou se do systému dostat. Ale tam se řeší i problémy, nebo tam se řeší zdravotní turistika. To znamená, není žádný problém se dostat do takového společenství, takového družstva pro občana Ruské federace na Ukrajiny, aby si tady řešil poměrně zásadní zdravotní problém. Když se podíváme na obchodní rejstříky a vidíme prostě, že nějaké SROčko má 450 jednatelů a tak dále, takových SROček je plný internet. A to samozřejmě stojí VZP obrovské peníze, takže tato obava je samozřejmě, taky samozřejmě velice reálná. Samozřejmě, že ten systém toho komerčního zdravotního pojištění má určité nedostatky a ty nedostatky samozřejmě ve svém důsledku mohou být velice palčivé, mohou být velice emotivní. Vím, že neziskové organizace argumentují a v podstatě poukazují na případy, kdy komerční pojišťovny odmítly pojistit nemocného cizince nebo předčasně narozeného cizince. Ale je tam potřeba říct jednu věc. Komerční pojišťovny neodmítly, komerční pojišťovny nemohly. Jo? Protože podle současného zákona není možné pojistit někoho, kdo v době uzavření pojistné smlouvy už ví, že bude tu zdravotní péči čerpat. Takže, a ještě samozřejmě paradoxně hovoří neziskové organizace o výhodnosti a nevýhodnosti těchto cizinců a zároveň publikují tedy takové ty drahé a velmi komplikované případy, tak to vyznívá trošku paradoxně. Ale my samozřejmě třeba za Českou asociaci pojišťoven a za odbornou veřejnost říkáme, že určitě je dobré a jsme ochotni takovéto případy řešit. A co se týče nás, tak my jednoznačně podporujeme cestu, která by, neříkáme, že nechme to takhle, určitě ne, ale říkáme, pojďme postupovat tím způsobem, tak jak rozhodla vláda, tedy 1.12. vláda potvrdila na analýzu Ministerstva zdravotnictví a uložila tedy rezortu Ministerstva vnitra, Ministerstva financí a Ministerstva zdravotnictví řešit toto větší regulací toho současného nastavení komerčního zdravotního pojištění a já můžu říct, že jsem určitě optimista, protože co jsem viděl ty první návrhy, tedy z pera Ministerstva financí, tak jsem 100% přesvědčen o tom, že se tito nepojistitelní cizinci nebo pojistky, u kterých třeba byl přesažen limit, to byl velice takový nepříjemný případ té australské holčičky, který byl skončil tragicky, takže tyto věci by se mohly řešit, myslím, velice efektivně z toho komerčního zdravotního pojištění, ať už prostě prostřednictvím garančního fondu nebo za pomocí určitých jiných mechanismů a ty mechanismy jsou standardní v jiných jakoby oblastech, třeba v povinném ručení. Já ještě tu debatu vnímám velice nepříznivě, protože to není útok jenom na komerční pojišťovny, to je útok na celý systém jakoby pojišťovnictví a v neposlední řadě i na celý systém podnikatelské sféry. Já jako respektuju ty názory neziskových organizací na socializaci české společnosti, ale já s tím v žádném případě nesouhlasím, protože jako i jiné sektory jsou samozřejmě ziskové a zaplať pánbůh za to, protože oni jsou ti, kteří přispívají do toho státního rozpočtu ve formě daní a já jsem na to samozřejmě vděčný a ty argumenty, že jako český systém bankovnictví nebo jiný segment prostě vykazuje zisky, tak je potřeba ze státních, tak to jsou skutečně, já bych řekl, jako velmi radikální až jakoby nebezpečné úvahy a v žádném případě jak si nějakým způsobem jasně nesouhlasím, tak si myslím, že český systém pojištění funguje velice kvalitně, má velice přísnou legislativu
dozor nad pojišťovnami se neustále zpřísňuje. Určitě nemusí mít neziskové organizace strach, kdyby nějaká pojišťovna porušovala jako zákon, že by Česká národní banka, že by to bylo v souladu se zákonem, nezasahla. Navíc se tady už aplikují i principy Solvency 2, takže já bych se toho v žádném případě nebál. Myslím si, že systém českého pojišťovnictví je velice efektivní a velice kvalitní a nemá samozřejmě smysl ho nějakým způsobem dehonestovat. Další věcí, ze které já zásadním způsobem nesouhlasím a není to pravdou, je, že by české pojišťovny měly monopol na to zdravotní pojištění. To je zase další nesmysl, protože jako v legislativě o pojišťovnictví je přece jasně napsáno a dáno, že pak, když někdo podniká nebo vystavuje pojistnou smlouvu na území České republiky, tak prostě musí postupovat v souladu se zákonem České republiky o pojišťovnictví, ve kterém je v podstatě promítnutá i evropská legislativa. To znamená, jako kdokoliv z českých pojišťoven, i z evropských pojišťoven, tady mají prostě pobočku, anebo tady mají přeshraniční věc vyřízenou, tak tady může podnikat na území České republiky v tomto. Takže toto je samozřejmě zásadně nepravda. Takže, ale chtěl bych zase na druhou stranu ubezpečit neziskové organizace, že určitě budeme rádi, když se nějakým způsobem budou vyjadřovat k tomu novému zákonu, který by tedy měl být napsán někdy do září, samozřejmě ať už přímo, třeba po dohodě s Českou asociací pojišťoven, anebo potom prostřednictvím svých organizací ve vládě, což je třeba Rada pro lidská práva a tak dále. A já jsem prostě přesvědčený, že by se to mělo významným kvalitativním způsobem posunout dopředu a že to pro cizince bude znamenat určitě další přínos. V neposlední řadě bych ještě zmínil to, že podle agentury Stenmark, kterou jsem měl někdy možnost vidět, tak 77,6% českých občanů nesouhlasí se zahrnutím tedy migrantů do veřejného zdravotního pojištění a já jsem v žádném případě nechci tahat nějakou geopolitickou situaci, ale myslím si, že teď, co se děje prostě ve Francii a v Evropě, tak by to bylo určitě 99,6% a já si prostě myslím, že zahrnutí migrantů do veřejného zdravotního pojištění na základě těch argumentů, které jsem tady řekl a v kontextu s tou geopolitickou situací by skutečně byl politický, ekonomický, ale i společenský hazard. Takže já děkuji za pozornost.